Metal PS Mezinárodní atletický meeting má za sebou 18. ročník. V městské hale byly opět k vidění špičkové výkony jak našich, tak zahraničních atletů. O dopoledním programu přípravek jsme vás už informovali. Pojďme se tedy podívat na hlavní část meetingu. Během historie už jsme tady viděli hodně skvělých výkonů, to znamená postupem času se ty rekordy posunovaly, takže nemůžeme čekat, že po každé padnou, ale letos jsme vsadili na dvě disciplíny, kde už delší dobu nepadly a opravdu se nám to podařilo. Samozřejmě tato odpolední část plynule navazovala na mládežnický meeting přebory škol, které se konají pod patronací města a kraje za podpory starosty, místostarosty. A tam jsme viděli více než 100 dětí, nejen z regionu Zlínského, ale přijeli závodníci, co jsem slyšel, z Kopřivnice, z Opavy, z Havířova. Takže myslím si, že to naše spojení toho mládí s tím pak mít možnost vidět opravdu špičkové zahraniční závodníky má prostě směr a vizi, je to to, co my chceme dělat a děláme. Letos jsme tady viděli vlastně poprvé závodníka ze Srbska a z Mexika, zúčastnilo se celkem 8 zemí, takže myslím si, že opravdu je to kvalitní podívaná. Jako každý rok se s blížícím jarem vydávají k řece Dřevnici žáci základní školy speciální z Otrokovic. V čele průvodu nesou morenu, která symbolizuje smrt a konec vlády zimy. Vynášení smrti je starý lidový obyčej, pramenící ve slovanském předkřesťanském náboženství. Tento rituál je rozšířen typicky u všech západních Slovanů. U dalších slovanských větví v této podobě chybí. Spočívá ve vystrojení slaměné figury, oblečené do ženských šatů a pověšené na tyči, která se nazývá podle místních zvyků jako mařena, morana, marzana či smrt. Význam všech názvů je totožný, prostě smrt. Tato figura pak bývá za zpěvu vynesena z obce a vyhozena do vody. Zdravíčka, zelená, to je moje. Zimo, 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 zimo. We'll be right back.
krátkou zprávu nyní věnujeme dopravnímu opatření, které od konce loňského roku upravuje provoz předkřižovatků v Kvítkovicích směrem od Zlína. Na žádost řady diváků tedy upozorňujeme na skutečnost, že na žlutém dopravním značení je zakázáno zastavit a stát. Přesto někteří řidiči toto značení ignorují a komplikují tím provoz před jednou z nejvytíženějších křižovatek na Moravě. Zároveň značení zvyšuje bezpečnost chodců na sousedním přechodu. Proto doporučujeme řidičům věnovat pozornost tomuto značení, protože policie provádí pravidelné kontroly.